To nevadí, patrujem se. Fuj, kdo to byl? Je gej. Je takovej gej. Máš prostor k mluvení. Myslím si, že jsi chtěl důležitý, jo. Já teda takový komentář dnešní hudník. Dnešní komentář je lem-plem. Možná bude fakt. Proč jsi točíš takhle na křivu debilně? Protože jsi ožralej. Lem-plem. Fakt. Ještě chceš něco říct, nebo to můžu stopnout. Můžeš to. Byl krásný rozhovor. Tak jo. A řeknu ještě jednu, Dana, to Alfa týmu nebereme. Nebereme tě, Dana. Nechcem tě tam. Dokud nezaplatíš prcání, porno tě tam nechci. Já to mám velký slovo. Mám hodně velký slovo.